Ahoj, já jsem Petr Procházka, zakladatel Skinners a mám nesmírnou radost vám dneska představit novou dětskou kolekci našich ponožků od Skinners. Již od počátku, kdy jste nám do světa pomohli skrz Hit před pár lety vykopnout první verzi Skinners pro dospělé, jste se ptali, zda budeme dělat i verzi pro děti. Několikrát jsme se dokonce setkali s tím, že jste vzali své dospělácké Skinners, rozstříhali je a přešili na velikost pro svou ratolest. To, co ale na začátku vypadalo jednoduše, tedy jenom, že zmenšíme nastavení mašin a velikost modelu, se brzy ukázalo jako technologicky neproveditelné. Museli jsme tak začít úplně od nuly, nakoupit nové strojové vybavení, zohlednit rozdílnou anatomii a funkci dětské nohy a zapracovat v průběhu let získanou zpětnou vazbu. Celkově jsme tak produkt posunuli zase o kus dál. Proč to děláme? Podíváme-li se totiž na děti, tak jejich den to je převážně hraní, běhání, skákání, prostě situace, kdy nevždy je nutné zavírat podajnou dětskou nohu do tvrdé těžké boty. Na druhou stranu chápeme obavy nechat děti pobíhat jen tak na boso nebo v ponožkách, a to právě z důvodu obav o různá poranění, teplotní komfort anebo hygienu. Faktem totiž je, že zhruba 98% dětí se rodí se zdravýma nohama. Nadužívání nevhodných typů obuvi ale způsobí, že již asi třetina dětí na základní škole vykazuje určité formy vady nohou. Tím, že jsou Skinners hybrid mezi ponožkou a botou, jejich výhodou je, že poskytují základní ochranu jako bota, jsou odolné, na noze dobře drží, snadno se nazouvají a nechají dětskou nohu hýbat ve všech směrech tak jako ponožka. Dítě tak nepřichází o vjem z povrchu, na kterém se pohybuje, je chráněno a zároveň plně aktivuje svaly a šlachy na chodidle, což přispívá k lepší propriocepci a držení těla. Skinners vyrábíme unikátní patentovanou bezodpadovou technologií, a to zde přímo v České republice. Produkt je zdravotně nezávadný, neobsahuje žádná toxická lepidla či změkčovadla a navíc jej můžete prát v pračce. Cílem kampaně tak je dofinancovat druhou část výroby dětských forem. Na druhou stranu nám kampaň zde dává možnost nabídnout vám produkt přímo, a to bez jakýkoliv retailových marží. Budeme tak moc rádi, když nás podpoříte.